Nazdar, sousede z Koreje, ty máš nějaký velký auto, ale i když jsem menší, tak budu rychlejší, uvidíš. Já se tě nebojím. Nazdar, sousede z Mladý Boleslavy, tebe moc ale nezalejvali, koukám. Já jsem větší, dražší, mám větší motor a já to samozřejmě vyhraju. Ale teď vážně, ty auta nemůžou za kreativitu marketingových oddělení, máme tady nový generace Hyundai i20 a Škody Fabie. Popravdě obě ty auta udělaly obrovský krok dopředu. Ve všech směrech, ve všech ohledech. A budou to hlavně dvě auta, které se budou prát o ty nejlepší prodeje v třídě malých aut. Je vidět, že obě značky se při vývoji těch nových generací hodně snažily. Škodovka vyslyšela výtky na druhou generaci, která byla příliš vysoká a úzká, takže auto dost snížila, rozšířila, mělo by být zajímavější i co se týče jízdních vlastností designově. To si ohodnoťte sami, ale mně se ten krok dopředu líbí, drží se ostřeji řízených tvarů a takový ty klasický škodovácký jednoduchosti. Hyundai nám povyrost taky, mě překvapilo nejvíc, že je o 10 cm větší v rozvoru, takže vevnitř by měl být prostornější. Designově pořád, ještě jsou to takový ty korejský oblinky, ale je to o dost lepší, než byla předchozí generace. Co se týče nabídky a motorů a výbavy, tak je to hodně podobný. Ten boj bude hodně o takových detailech. To znamená, Škodovka ve Fabii nabízí pouze tříválcový motory, jak v dieslu, tak i benzínu. Hyundai má obě varianty, to znamená, můžete mít tříválcový diesel, čtyřválcový diesel nebo čtyřválcový benzíny. Trošku získává body v tom, že nabízí víc šestistupňových převodovek nebo víc variance s šestistupňovou převodovkou. Zároveň ta výbava v některých drobnostech je vyšší, protože můžete mít v i20 třeba vyhřívaný volant a tyhle drobnosti. Kufry, ty jsou tak podobně, je tam rozdíl pár litrů ve prospěch Fabie a cena. To je zajímavý, já jsem čekal, že Hyundai bude podstatně levnější, ale základní modely, když vemu Hyundai a Fabie, tak Fabie je o 5000 levnější. U Fabie jsme si pro tenhle srovnávací test vybrali tu nejlepší možnou kombinaci, což je přeplňovaná nejvýkonnější 1.2 TSI se 6-stupňovou manuální převodovkou. Já měl možnost už vyzkoušet vlastně téměř všechny ty motory, včetně atmosférických tříválců i dieselového tříválce a popravdě není to jenom pouze můj názor, ale shodli jsme se na tom, že nejlíp z toho vychází ta přeplňovaná 1.2, ať už ta slabší nebo ta silnější. Když půjdu k pozitivům, tak 100% velká pochvala za nízkou hmotnost. To auto vlastně jen tak převyšuje 1000 kg u benzínového motoru a je to na tom autě znát. To tak příjemně jede lehce dopředu, krásně to zrychluje, ale ta hmotnost se projevuje ve všem. Velmi dobře to brzdí a absolutně lehoulince to zatáčí, mění směr. Samozřejmě se tady hodně na těch jízdních vlastnostech projevuje to snížení toho auta a rozšíření rozchodu i karoserie, i níž těžiště. Takže tahle nová Fabie už se tolik nestaví na to přední kolo, jako to bylo u předchozí generace, ale krásně se zhoupne do boku, opře se o ty kola a drží a můžete jet. Je s ní zábava jezdit, protože občas i když není úplně sucho a jsou takový klusčí podmínky, tak ten zadek tomu pomáhá zatáčet do zatáčky, je to strašně příjemný. Velmi dobrý jsou brzdy, i to řízení, ten volant je relativně zlehka, ale cítíte, co ty kola pod tím dělají, pod tím autem a člověk se s tím může i trošičku pobavit. Samozřejmě když už potom jede rychlejš, tak to auto začíná být nedotáčivý, klasicky, ale já si asi takhle přesně představuju, že by mělo fungovat
auto kategorie malých vozů. i20 má trošku rozmanitější nabídku a dokáže nebo nabízí i třeba vyšší objem v podobě atmosférické 1.4, což je čtyřválec. Zároveň má v nabídce dva dýzly, tříválec a čtyřválec. My máme ten výkonnější čtyřválcový motor a musím říct, že tady já jsem čekal, jak se to auto bude chovat a říkal jsem si, že bude hodně daleko od té Fabie. Je trošku takový, ty části jednotlivý, není to sladěný jako jeden dokonalej celek tolik jako u té Fabie, protože samotný podvozek je velmi dobrý. Takový, řekl bych, že to auto jede hodně dospěle. Jistý, komfortní, možná ještě víc pohodlnější než u té Fabie, což ale na druhou stranu může být i tím, že i20 je těžší než je Fabia i s dieselovým motorem. Je tam nějakých zhruba 100 až 150 kg rozdílu, což je i na tomhle znát, to znamená, ten předek je trošičku víc zatížený, je to trošičku víc nedotáčivý, ale sám o sobě je podvozek na velmi vysoký úrovni. Nejsou slyšet žádný rány, vevnitř je to takový tichý, opravdu příjemný. Co je zásadnější problém, tak to je trošičku řízení, protože ten posilovač má takový úplně zvláštní, umělej, tuhej účinek, kdy normálně v autě uděláte takhle volantem, on se vám vrátí, ale tady mírně zůstává natočený a jde strašně stuha, ale necítíte žádný informace, že by jakoby to mělo strmý, tuhý řízení. To je prostě jenom ten posilovač a točíte a odkol vůbec nic není cítit. Teď cítíte, jak se to hrne po tom předku. Co se týče toho dieslu, tak nemá žádný nástup, ten motor nemá žádnou špičku. To tak nějak jako jede. Bude hodně úsporný, protože za tu chvilku, co jsem s tím Hyundaiem najel, tak vypadá, že ta spotřeba bude někde kolem 5 litrů, což je velmi příjemný. Při tom běžném ježdění možná se člověk dostane v klidu a s rozvahou pod 5 litrů. Ale tak ten zadeček se tady u toho taky hrne. Je to takový, je v tom cítě prostě větší těžkopádnost než u té Fabie. Samozřejmě je to rozdíl, že nemáme srovnatelný motor, ale přeci jenom ta Fabie celkově již jela lehčejc. Lehčejc brzdila, člověk měl dobrou zpětnou vazbu, cítil to auto a hlavně to řízení. Tady to je opravdu, to řízení je mrtvý. Musím říct, že já jsem celkově čekal, že ty auta budou daleko víc od sebe. A popravdě Hyundai odvedl opravdu dobrou práci. A to ve všech směrech. Je to samozřejmě o detailech a já i můžu říct, že bude rozhodovat nejenom cena, ale podle mě i ta nějaká náklonnost k tomu, k té dané značce. Popravdě jsem dopředu tušil, že to rozhodnutí bude strašně náročné, protože obě auta strašně dospěly a oproti předchozím generacím jsou jednoznačně lepší. Mě překvapil Hyundai především naladěním podvozku a prostorností, no a Fabie ta vymazala nedostatky předchozí generace. Všechno je to ale o subjektivních dojmech, takže u mě vyhrává Fabie a je to především díky designu a jízdním vlastnostem. Hyundai i20 ale na druhou stranu má vypínatelnou stabilizaci a vypadá, že to bude velmi dobrý nástupce
předchozího VRCčka. It's all we got.